Lesy na naší planetě zabírají 40,6 milionů kilometrů čtverečník, což představuje 31% zemské souše a odpovídá rozloze Afriky a Evropy dohromady. Je to dostatečná plocha, zmenšuje se rok po roce a jak je na tom Česká republika? Proč potřebujeme oficiálně vyhlásit dny za obnovu lesa? Na to se budu ptát tiskové mluvčí státního podniku Lesy České republiky Evy Jouklové. Dobrý den. Dobrý den. Nebudeme samozřejmě mluvit o celosvětové ploše, ale o, o dnech za obnovu lesa. Co to znamená? Pardon, ještě oni se pořádají každý rok, ale oni trošku to vázali, nebo pořádali se kvůli covidu. Dny za obnovu lesa pořádáme od roku 2019. V loňském roce byl ten počet dnů samozřejmě omezený kvůli covidu, ale v letošním roce jsme opět vyhlásili tu akci, která začala na jaře a končí na podzim, s tím, že jsme připravili asi dvě stovky dnů za obnovu lesa, což jsou pracovní akce určené pro veřejnost. Snažíme se, aby veřejnost se mohla podílet, má o to zájem, a aby se mohla podílet na obnově lesů, které byly postižené a jsou stále postižené kalamitou, takže jsou vytěžené plochy a my se snažíme, aby tyto plochy mohla obnovit také veřejnost. Co to znamená pro prostého občana, že vyfasuje sazeničky a bude sázet? Není to jenom, nespočívá to jenom v té obnově, v tom smyslu, že vyfasuje sazeničky a sází je, i když samozřejmě taky, ale třeba do konce května se koná mnoho různých dnů po celé republice, kde lidé třeba jenom uklízejí les, uklízejí klest, prostě připravují plochu na zalesnění. Takže těch let lesnických prací, kterých se mohou lidé zúčastnit, je spoustu a nejde jenom o to konkrétní zalesňování. Je to 200 dnů, což je prakticky každý den. Kde, kde všude budou probíhat? Po celé republice? Ano, po celé, ano po celé republice od jara do podzimu odkazuji na webovou apli, na aplikaci nebo webové stránky Klub nového lesa, kde je mapa, ve které si mohou lidé najít místo, které je zajímá nebo kde třeba bydlí. A termín konkrétní, a dobré je se registrovat to určitě doporučuji. Hmm, to je to aplikace klub za obnovu lesa.cz klub nového lesa, klub... -lesa tak, a tam se lidé registrují, potom si najdou termín, který je zajímá a přihlásí se. To je důležité, protože Lesy České republiky, my si uvědomujeme, že stále ta situace s covidem není úplně bezpečná, zkrátka, že není bezpečno všude, ale v lesích ano a proto se snažíme, aby dny za obnovu lesa byly tou bezpečnou akcí, na kterou se sejde maximálně 30 lidí, na které se sejde maximálně 30 lidí a ten počet my jsme schopni regulovat tím, že se právě lidé přihlásí. A už se to rozvolní. S rouškama do lesa nebudou muset no, uh, lidé. Musím I, říct, že v loňském roce pracovali no, s rouškami, ano, ano. byli to převážně studenti, hodně nám pomohli a nejen studenti, ale v letošním roce samozřejmě se přizpůsobíme tomu, jaká bude situace, takže uvidíme. Podtitul uh, těch dnů za obnovu lesa je do lesa bezpečně. Ano. Proč? Za, co hrozí návštěvníkům v lesa, že šlápnou na nějakou odpad, nebo jsou tam divoká zvířata? Opravdu je to myšleno ve vztahu ke covidu, to znamená v lesích je bezpečně, v lesích je čerstvý vzduch, pracujete venku, ten počet návštěvníků, respektive těch pracujících je omezený, to je ta bezpečnost, o které mluvíme, proto ten podtitul. Čili já si budu moci vybrat i druh práce. Přihlásím se na aplikaci, vyberu si to místo a vyberu si taky, co tam budu dělat. Je to, tak? To, to nezaručím, protože Aha. tam přesně v tom termínu máte uvedeno, co se bude dělat. Je to nějaká plocha lesa a na ní je třeba uklidit, potřeba uklidit mm. klest. Takže všichni, kteří jdou na tuhle tu akci, vědí, že ten den se bude uklízet klest. Většinou se jedná o víkendové akce, ale jsou i během týdne. No a trvají většinou tak čtyři hodiny a lidé vyfasují nářadí. Dobré, aby si vzali pracovní rukavice, aby byli zkrátka v pracovním oblečení. No a byli připraveni na to, že se fakt bude pracovat. Musí být připraveni na to, že to je brigáda, že to, že to není za peníze. To tak. Ano, jsou to, to dobrovolníci. Abychom to nezlehčovali, jenom připomenu, že dnešním hostem je tisková mluvčí Lesů České republiky Eva Reuková. No a to, že se sází nebo vyklízí les, to není všechno. Pokud vím, tak vy tam v programu máte i cesty s příběhem. Co to je? To je letošní novinka Lesů České republiky. My jsme se rozhodli obnovit historické lesní cesty, takže už v těchto dnech se na mnohých cestách, například na Ferdinandově cestě na Konopišti, objevují. Dřevěné tabulky, na kterých je uvedený název té cesty a je tam také QR kód. Tím, že si načtete tento QR kód, tak se dostanete do aplikace Klub Nového lesa a v té aplikaci si přečtete vlastně legendu o té cestě, ten její příběh. Opravdu cesta s příběhem je to. Chceme, aby lidé věděli, po jakých cestách vlastně chodí a že po těch cestách třeba chodili i jejich předci. Je to taky určitý vztah k, k historii k předkům a tak dále. Akorát vám řeknu, co mi na tom vedí, protože potom jako člověk jde po té cestě a dívá se pořád do toho mobilu. to nemusí. Myslím, že stačí ne. opravdu načíst ten QR kód, přečíst ty legendu a, i dál. dál. Proč, proč by musel sledovat ten mobil stalo stále? Další, další takovou doprovodnou, dejme tomu, akci, nebo která k tomu patří, to je obnova studánek. Ano, tak my jsme o obnově studánek začali mluvit někdy v únoru. Chtěli jsme, aby veřejnost věděla už v době, kdy byl lockdown a kdy se, kdy se opravdu lidi nemohli dostat do na řadu míst. Tak do těch lesů chodili a my jsme si uvědomili, že vlastně studánky jsou zrovna takovým místem, kde lidé, kam lidé přicházejí na nějakých túrách, odpočívají. Prostě je to takové příjemné místo spočinutí. Takže jsme se rozhodli, že během 365 dnů obnovíme 300 studánek ve státních lesích. Ta obnova spočívá v tom, že na studánkách jsou takové přístřežky, anebo nejsou, takže je tam uděláme, aby se studánky neznečišťovaly. Vyčistíme je samozřejmě a umístíme tam nějaké sezení, lavičku, prostě něco, kde si může rodina odpočnout, posvačit, prostě no a aby poz... se tam cítili dobře. No ale poznám, že ta voda je 15. studánky, abych se mohl napít. To poznáte, protože poz... i na stu... i v tom místě studánek nebo u té konkrétní studánky bude opět tahle ta dřevěná tabulka, o které jsem už mluvila u cest pří s, pří s příběhem, a také tam bude QR kód mimo jiné. A opět si načtete e, v klubu nového lesa, o jakou studánku se jedná, e, jaké je to místo, jak dlouho třeba ta studánka na tom místě je a tak dále. Takže e, všechno se rozvíte i to, jestli je pitná. No a další taková no. vaše akce e, související s nejen za obnovu lesa, ale z lesy. Vracíme vodu lesům. Co to znamená? To jsou ty studny, tak ty tam jsou pořád? Ano. A jak ano. chcete vrátit tu vodu do lesu? Tak my máme za sebou několik extrémně suchých let a v těchto extrémně suchých letech bylo jasné, že ubývá spodní voda, povrch, prostě, že se nedostává vody. To znamená, že je potřeba myslet na vodohospodářské různé akce. To znamená obnovovat rybníky, myslím tím lesní rybníky, obnovovat nějaké lesní nádrže, které třeba v té době byly zarostlé, a nebyla úplně potřeba, nebylo nutné, aby se o nich nějak vědělo, ale uvědomili jsme si, že zkrátka je potřeba vrátit korita do přírodních toků, obnovovat tůně, vytvářet mokřady, prostě opravdu zadržet vodu v krajině a v době, kdy jsou povodně, tak tahle, tyhle ty vodní díla tu vodu zadrží a v době, kdy je sucho, tak zase naopak ta voda prospěje lesům. Takže my děláme spoustu projektů a investujeme miliardu korun do těch vodohospodářských projektů. To znamená, že tam musí být úzká spolupráce s vodohospodáři? Ano, my máme vlastně své vlastní vodohospodáře, protože lesy České republiky spravují 38 000 km drobných vodních toků, takže naši vodohospodáři se. Čili nestala to pod povodí, starají? jak je to rozstříleno na ministerstvu ne. zemědělství, ale máte samostatnou ano, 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 vodohospodářský se. odbor, dejme tomu. Dá se říct, ale máme vodohospodáře ve všech regionech. Ano. No a pokud je ta, pokud je tam, protože těmi regulacemi za komunismu, teda co si budeme říkat, mm -hmm. se hodně zničila ta krajina, protože se narovnal to k řeky, povedení si to potom vybrala, čili spravujete nebo napravujete i tady tyto chyby? Uh, ono v té době, já nejsem vodohospodář, takže nechci do, nechci v téhle věci uh, nějak um, kritizovat nebo hodnotit, jestli to bylo správně nebo ne. Každopádně uh, lesy České republiky vrací korita, která byla napříjmená tak. do meandru. Při... to ano, znamená ano. Do, těch přirozených, uh, do těch přirozených zvlněných terénů. A uh, tou snahou, a proč to děláme, je, abychom opravdu vrátili krajině vodu. To znamená napřímené koryto to rychle z krajiny vodu odvede. Zatímco meandrující koryto tu vodu zadrží a vlastně rozlévá ji postupně tak, jak je třeba. A to je vlastně smyslem těchto projektů. Takže takže myslím si, že děláme věc, která je pro krajinu velmi prospěšná. Jaký je váš nejoblíbenější les? smíšený určitě. Lesy České republiky v současné době, a myslím, že už je to řadu let, sází smíšené lesy, které jsou... Kvůli kůrovci taky, že? Určitě kvůli kůrovci, kvůli škůdcům, ale i kvůli tomu, že se vlastně obnovují lesy, které jsou teď po kalamitě a pokud je máte obnovit dřevinami, tak je třeba je obnovit takovými dřevinami, které budou odolnější vůči změnám klimatu, odolnější vůči škůdcům a to jsou smíšené lesy. A vždycky, když sázíme na jednotlivých místech, tak je dobré si uvědomit, nebo dobré, zkrátka lesníci to vědí a dělají to s myšlenkou a svědomím toho, o jaké místo se jedná, a takové dřeviny tam sází, které jsou hodné. Čili buky z těch lesnatých hodně, že? Určitě, buky, buky duby, duby jeřáby, jilmy, ježi... no co ale i smrky. Ale co modříny? I My modříny samozřejmě. líbí modříny. Ano, mě taky. Mě taky. A těch je tady málo. Třeba v Bílých Karpatech je hodně modřínů, mm -hmm, to je nádherný. Ale neřekla jste mi pořád, kde je ten váš oblíbený les? Kde je ten váš oblíbený smíšený? Jestli to z vás vítám. Kde tak. je? No tak, já mám ráda hory. Takže, takže horské, horské, terény, ale to není jenom o lesích, je to prostě o krajině, o volnosti, o přírodě, která je na horách, ale uh, nemusí to být jenom horský les. Je, já mám jakýkoliv, má, jakýkoliv kde, uh, kde, vidíte, že ten les odrůstá, že se mu daří, že je to místo, kde vám je prostě dobře. Takže... Jasně. Nakonec ještě uh, připomeňme uh, divákům, kde se mohou přihlásit, v jaké aplikaci, aby se mohli zúčastnit dnů za obnovu Lesa. Ano, a k tomu ještě doplním jednu ano. věc, to znamená aplikace anebo webové stránky www.klubnovéholesa.cz anebo tedy aplikace Klub Nového lesa. Tam je třeba se přihlásit, registrovat a potom už sledovat jednotlivé termíny, přihlásit se na ně. A pokud jsem mluvila o cestách s příběhem nebo o studánkách, o QR kódech, tak tím, že si je budou lidé načítat, tak vlastně získávají klubové body a v našem klubovém e-shopu si potom můžou vybrat z řady dárků a takových dárků takových sad, které jsou pro ně připravené. A čím více bodů nazbírají, tak samozřejmě tím zajímavější je ten, ta sada, ta dárková sada, která je pro ně připravená. Takže ještě jednou klub nového lesa. No a jste všichni zvaní na dny, dny za obnovu lesa. Mimo jsem byla Eva Jouklová, tisková mluvčí státního podniku Lesy České republiky. Já vám děkuji, že jste si našla čas a pohovořila o dnech za obnovu lesa a samozřejmě přeji, ať se vám ta akce, a nejen vám, hmm. ale ať je prospěšná pro všechny občany České republiky díky. Taky děkuju.